na bránu táhnou. Vítal trenéra Pirátů Chomutova, pana Jiřího Webera a pana Petra Udemuse za Vítkovice a poprosím pana Webera o zhodnocení zápasu. Moje hodnocení je jenom pozitivní, protože vlastně odjíždíme s třemi body a já si myslím, že to utkání bylo, ať to bylo z naší strany nebo soupeře z Vítkovic, tak bylo to vidět, že to bylo, se snažili hrát oba dva týmy disciplinovaně, byli připravení a já si myslím, že rozhodlo to, kdo dá první gól, a pak pánbu pro nás jsme dali my, takže my jsme se trošku uvolnili a říkám, bylo to utkání, ať dostaneme z nás a nás se těší, že tady teď jedeme s třemi body. Děkuji. Pan trenér Lemus. Samozřejmě my jsme věděli, že to bude velmi náročný a těžký zápas, ale Trvata teď nám to potvrdila potom. Jsme jednoducho spravili chybu, kterou super využil, nepokryli jsme hráča před bránou a potom naozaj už přišla taková situace, že každá pětka, která byla na hlade, spravila velkou chybu a v té chvíli se už ten zápas ťažko otáčal. Ta druhá tretina naozaj z našej strany bola veľmi zle odohratá. V tretej tretine sme sa pokúsali o nejaký tlak, ale v tej fáze už za stavu 0-2 sme jednoducho ten Chomutov dnes nepretlačili. Ďakujem. Pánové, prostor pro vaše dotazy. Si můžu poprosit pana Webera jenom o to vysvětlení, že jste minule povolali Přehoře z Kadaně, jestli to říkám dobře, dneska vyšel poprvé od začátku obranky, tak jednak jaká byla ta motivace povolat jej a jak jste spokojený s jeho výkonem? Tak za prvý Mírovi Hanulelkovi se nedařilo v zápase ze Slaví, takže byl střídaný a myslím, že byli jsme přesvědčený, že odvedl dobrou práci Řehoř, takže nastoupil do tohoto utkání jako první golman. A jsme rádi, jenom že to potvrdil a že jsme neinkasovali branku samozřejmě. Myslím, že to byla zásluha celého týmu, podpořená výkonem golmana. Děkuji. No a ještě poprosíme o tu motivaci, proč tedy jste sáhli do té Kadaně, kde jste Kostura vyměnili za Řehoře. Ani s Kosturem jste nebyli spokojeni, ale ještě některý chytat přinci vlastně. Ne spokojení, ale prostě něco jsme se snažili udělat s tím týmem, trošku v tom zamíchat přesně tak, ať to bylo i s těma golmanama. Viděli jsme, že jsme dostávali jako poslední době nějaký góly, že se nedařilo, ale já si myslím, že to přijde na každýho, ať je to hráč v poli nebo v brance. Samozřejmě v brance, když se někomu nedaří, tak je to o to víc vidět, ale nikoho nezatracujeme. Jsme rádi, že jsme měli tu šťastnou ruku a říkám, to je ale jenom jeden zápas zatím, takže jasné. Když to bude dlouhodobější, tak budeme jenom rádi. Děkuji. Další dotazy? Samozřejmě pochopitelně, co jenom říkat, máte dva, takže jak to vidíte, teď tu situaci a vůbec s tím, jak to rozhodujete? Já povím takto, že ta situace naozaj v této chvíli bodová je pro nás velmi slabá. Ty zápasy jsme absolutně nezvládli bodovo, jak jsme potřebovali, ale já znám mrzí, že některý hráči k týmto zápasům přistoupili tak, jak by nemali. Čiže my jsme všetci v práci, tým pádom jsou aj oni v práci a ich výkony musia byť celkom iné, jak doteraz. Já nikoho menovať nebudem hodnotiť, je to kolektívny šport, ja to berem z pohľadu, že sme v tom všetci a je to celý kolektív. Děkuji. Tak si můžu doplnit jenom pan Weber teda šánu, nebo zkusili to zamíchat golmanama z první ligy. Vy máte už hlavě nějaký scénář nebo něco, jak by to šlo případně oživit, nebo já nevím. Dát těm hráčům najevo, že by měli v práci hlavně lepší výkon. Víte čo, počas naozaj toho období, čo jsem tu, nič nenasvědčovalo tomuto, čo jednoducho teraz tu je, ale aj v týchto ťažkých situáciách treba sa s tým pobiť a jednoducho čo najskôr sa z toho dostať. Hovorím, ja nebudem menovať, nebudem nikoho tiež zatracovať, ale každý vie o tom hovorí.